Takže vítám vás znova u dalšího Lega. Tentokrát tohle není set, ale pouze taková figurka z časopisu. Je špatně vidět, mám slunce, ale jinak by to nebylo vidět vůbec. Je to Spider-Man, Lego. Proč vám to ukazuju? Hodně lidí sbírá figurky. To nejcennější na Legu jsou figurky. Víme to, víte to vy. Nebo nevíte, teď to víte. Nejcennější, to jediné, co Lego má, jsou figurky. Ty sety jsou takzvaně bezcenný, když to uvozovky, no. Protože Lego má právo na jejich figurky, tyhle, to nikdo jiný dělat nesmí. Jakože tenhle tvar a blablabla, jo. Jinak jsou figurky, ale nesmí dělat ty podobný. Tohle je to nejcennější, co Lego má. Maximálně nějaký starý sety, které jsou prostě cenný a tak dále, ale prostě figurky mají cenu a drží cenu. Proč vám to ukazuju? Lidi sbírají, jak jsem říkal, figurky, Marvel, Star Wars a tak dále jsou cenný. Ale říkám lidi sbírají, protože hodně lidí v množném čísle sbírá ty figurky, taky ty, jak máte za 100, třeba v dráčiku 85 korun, třeba ve slevě s kartičkou. Jsou cenný, třeba jedna figurka může stát 300, dáte si tu 100, ale přitom stojí 300, když máte tu figurku dobrou. Normální věc. Tohle ale moc lidí nezbírá. Teď je to bezcenný, ale protože to moc lidí nezbírá, tak to cenný bude. Jo? Tím počítejte. Ty pytlíky, kde jsou ty v obchodě přímo ty pytlíky, kde to kupuje každý. Ale tohle ne. Nikdy jsem to nedělal, nikdy jsem o tom nepřemýšlel teď, ale mě jsem si uvědomil, hele, já vlastně jsem to nikdy nekupoval. A takhle myslí každý, ale. Takže tohle bude cenný. Bylo to už cenný. Většinou jsou taky ty figurky cenný, co jsou na těch Comic-Con, taky ty festivaly a blabla. Ty stojí v řádkách 1000 euro. A typu si, že tohle klidně může taky za pár let stát, klidně taky už za 2 roky 100 euro klidně, jo? Třeba ne. Nedávejte na mě. Já vám říkám, že vám to neublíží tohle koupit. Stojí to, když uvidíte, nevím, jestli to vidíte, 134 korun. Řekněme, dráčiku ve slevě postavička za 85, tohle stojí 134 bez slevy, takže tak nějak dáváte 85 korun za tu postavičku a zbytek za ten časopis těch 50 korun, jo? Kolem toho. Máte u toho Spidermana, tak jak by to bylo vidět. Spiderman postavičku, lampu, hydrant a kartičky, o kterých nic nevím. Já vám tady ukážu tak 2 stránky, já nechci se dostat zase do problému, tak vám tady ukážu, o čem to třeba je, ten časopis. Tady máte nějaké hry, já vám to ukážu krátce, a stránku komiksu vám ukážu, jo. A tady komiks neublíží. Já tady mám teď hodinu času, čekám na seminář další, takže viď, přečtu si jako ve svých 24 letech, už bohužel. Hele, je to fajn. Já to sbírám jenom, protože to bude mít sběratelskou hodnotu. Třeba nebude, nevíte to, je to gambling, je to fakt gambling, je to hazard, ale máte aspoň něco za to. Máte to. Když už to nebude mít cenu, tak máte kartičky a časopis. Jenom říkám, moc lidí mě nesleduje, takže aspoň vy budete vědět, že tohle opravdu lidi nekupují a bude to cenný. A když už to koupí, tak to otevřou. Nechte to zavřený. Není to ale tak důležitý, zase na druhou stranu. Lidi dávají ty 1000 euro klidně za otevřený, jo? Uvidíme se při dalším. Mám tady připravený i na další video. Další drahý franchise. Prach. Chlupy od psu. A Ninjago. To stejný. Takže kupujte tohle. No, nekupujte to. Jo? Uvidíme se při dalším videu. Zatím.